Tak, zdravím všechno u dalšího videa, vítám vás na pokračování tvorby stránky. Minule jsme si ukazovali rozdíly stránek, jaké můžou být všelijaké stránky a dneska budeme pokračovat, ukážeme si, jak tam přidat nějaké fotky, nějakou grafiku a podobně. Tak, my jsme udělali stránku na Raspberry Pi.cz. Už vidím, že tady máme nějaké i nové upozornění. Jo, to, že jsem to dal, že jsem to označil, jako to se mi líbí, zatím jediný fanoušek jsem já, bude, když tu není žádný obsah, žádná grafika, tak to jen tak nikdo neto. Přidáme tu teda nějakou fotku. Nevím teda, co tu všecko za fotky mám, já se přepnu asi do svoji pracovní a to mám toho. Všechno více, tak jsme se přepli do té stránky, jedna stejná otravu, je žádný chat a podobné věci. Kde mám obrázky pro web? Tady mám obrázky pro web a vybereme tu nějaký vhodný obrázek. Jestli tu vůbec nějaký takový máme. Aha, tady máme nějaký vlastní vyfocený, tu nevidím. Tak tu přidáme ten. Tak vidíte, dáme přidat fotku a už se tu nahrál. Stránku se aktualizuju a vidím, že jsme změnili úvodní obrazek. Akorát tady to máme PI2, tady oddělení. Vytvořit výzvu akci, přidat nějakou úvodní fotku. Tady akorát to rozlišení je takové zvláštní, že musí ta fotka být, vidíte, to široká je a výška je nízká. Nějaké široko uhle. Nahrajeme nějakou fotku. Máme třeba ten router CPU, ale to spíš se k tomu nehodí. To je spíš k routeru, takže tady tu bych tam nedával. Tam dát zatím, pro zatím, ať tam je nějaký obrázek. Tam můžeme dát takový jednoduchý. Vidíme, co z toho teda vznikne, jaký rozlišení. No a takový by i mohl být. Že samozřejmě, a už se nám tady i aktualizuje, už to vypadá lépe ta stránka. Samozřejmě, než bychom tu pozvali nějaké přátelé, to bychom se museli první na svůj profil dát a potom se zpátky dát tu stránku, aby jsme tu mohli pozvat, aby to měl být nějaký obsah, co ty lidi zaujme. První samozřejmě informace, nějaké stránky, to dávali, co tu všechno máme. Název, téma, vyberte tři slova, které stránku popisujou. Takže napíšeme počítače, nějaké zájmy, správce počítače, super user, například Raspberry počítače, super. Tak, organizace, zájem. Raspbian software a uložíme, máme tři témata, to jsou impression stránky a něco to je, to je asi nějaký popisek, tu máme i napovědu, o vlastnictví nějaké prohlášení. Stručný popis svojí stránky, tak napíšu Raspberry Pi 2. Česká. Například takto uděláme založení, to necháme takhle. Webová stránka, máme tu blog, i ID stránky, myslím, že jo, co jsme tu měnili, když dám stránka, jo, jmenuje se to Facebook URL, tu vlastní máme, to jsme při tvorbě
ty stránky volili a myslím, že by to mělo i někde jít změnit. Tak to se musí člověk asi rozmyslet hodně dopředu. Oficiální stránky můžete přidat, žádnou oficiální stránku asi nemáme. Takže to necháme takto. Takhle by ta stránka mohla vypadat a můžeme tady samozřejmě přidat ty YouTube kanály, to jsou na dalších videa, které najdete předchozí, jak tady přidat nějaké ty aplikace, takže tady je základní stránka se základním nastavení, že samozřejmě nastavení reklam, to mám taky další zvlášť video, bohužel neveřejné, je pro dostupné pouze pro jednu facebookovou skupinu, nebo když byste to video chtěli, tak mi napište a já vám ho pošlu, když mi napíšete e-mail, tak vám pošlu video. Že e-mail samozřejmě si najdete na Google Plus a nebo někde nebo pod videem, takže když se mi napíšete, že máte zájem o nastavení reklam na Facebooku, tak vám to pošlu, jak cílí ty reklamy, mám tam nějaké informace, tam jsou. Takže to asi je k tomu všecko, samozřejmě fotky, že to se mi líbí, to jsou to statistiky, můžete spravovat karty, pokud máte videa, můžete takhle přesouvat, tak to, že třeba to jdu i poznámky dát, že můžete i přidat, to si taky můžeme ukázat. Můžete přidat aplikaci, události taky tvořit, máme to už lepší, spravovat karty. Vidíme, že i poznámky můžete dávat, takže prakticky fotky můžu posunout, ty jsou hned tady. To se nám tady přeháže. A poznámky by se měly ukázat tady. Potom v tom místě, tam můžu psat nějaké návody a většinou to stejně budu dát asi na ten blog a budu tady odkazovat, abych si tvořil naštěvnost na ten blog. A když se přepnu do svého profilu, ještě tak potom tam můžu samozřejmě pozvat přátelé svoje, aby mi označili tu stránku, jako to se mi líbí, a můžete pozvat i pár dobrých přátel, tam tu stránku sdílí nebo udělají nějakou aktivitu, že vytvoříte nějakou, dejme tomu anketu nebo něco, nějaký vtipný obrazek nebo prostě nějaké otázky, aby tam se vzrostla nějaká taková ta aktivita, aby se ti lidi se dozvěděli, a tento komentoval tento obrazek, aby prostě to bylo vidět, kdo co okomentoval a to sleduje, takže dobré mít zase ještě pár nějakých kamarádů, kteří vám to podpoří, a máte vlastně bez reklamy se ta reklama, může ta stránka šířit, jinak je někdy třeba, že samozřejmě to propagovat, a hlavně nějaké takové ty prodejní příspěvky, ty se vám totiž zobrazují úplně minimálně. Nebo už tady mám ty fotky, že změnil, tak já to můžu přes svůj profil sdílet, jakoby. Že když se přepnu na to svého profilu, jdu si na tu stránku, tak to sdílím a tím se taky můžu zviditelnit, že oni uvidí na mém profilu, že já jsem sdílel obrazek stránky Raspberry, a on si řeknu, je nějaká stránka Raspberry, že proknu se na ně, a když někdo to značí, jako to se mi líbí. Takže asi takto by to mohlo fungovat, ten první záběr toho, těch fanoušků. Takže to bude asi pro dnešního videa všecko, a kdybych našel nějaké další informace, které čerpám z různých knížek, literatury a z internetu, tak určitě bude další video. Takže když pokud vás tyto videa zajímají, klikněte na dole na subscribe nebo odebírejte a můžete se těšit na další videa.